lidi, já vás vítám u Dubketu, je to 3. díl a zrovna se spavnul boss. Jo, tak jdeme. Takže tam jdeme na něj. Warp boss 1. Jo, musíme jít nejdřív do lokací jako chytrý člověk. A jdeme ho zabít mojí hůlkou. Anknoukou, Jestli nevíte, odkud jsme získali tu anknou hůlku, tak to je... Tak byli jsme bojovat proti tři bossy jsme sundávali, ne? No, a už si myslím, že zabil toho dragona, myslím mají. A že potom spadla ta hůlka a neukázalo se jenom enchanty. Hele, kámo, ten zombík je těžký, on je strašně rychlej. Já to všechno vykillím. Kdybych ho zabil, jakože to je dobrý. Já chci sebrat nějaký věci, ale. Taky chci, no. Zkus sežrat nějaký. Jo, zkusím sežrat. Nic. Sežral jsi? Ne. Já taky ne. Nic moc. Ach je. Nevím. Hele, zlato, to beru. Já zlato beru, jakože. Já se ho schovávám. Konečně jsem si ulevil. Tak. A jdeme teďka kam? Na warp lokaci 4? Ne, to je na nic. Lokace 5, ta je teďka zatím blbá. Nebo lokace 1. Hej, ten typek mi dal ty věci, co z něj padly. Fakt? Co ti dal, ale? Dračí meč, zombíkův luk a repair ticket 20. A jeden diamant, co z něj padlo. To je taková nubské? Jdu helého. Někdo tady vyhodil hovězí pomstu zdarma. Taky. RS, TP. Když tak víte naší desku. Přesně tak. Kamarádi, ne? Kámoši. Si, aha. A já si to vypletu. Tam je bosík. Kde? Duk. Já si nechám jenom 2 meče, ať mám místo. OMG. Mně spadla teďka dobrá věc na ně. Co? Custom Sword za milion. Custom Sword je dobrý? Nevím. Oh. Kde zabíš? OP. Počkej, schválně, kolik to ubere tato hůlka? Ta ubírá kolik? Kolik to ubere? Jenom tolik a toto? O trošku méně, nevadí, tak to nechám takhle bejt. Co ti padlo? Nějaká hůlka z tmy. Asi teď můžu... Ne, je to motika tmy. Motika z mail? A to je na farmaření, ne? Ne, motika Darkness, ale to má na sobě nějaký velký enchant. Jo, tak kde seš? Na lokaci 1. Pomoc 1. Tak. Ach jo. A teďka nad tebou bude proletávat ohnivý šíp. Haleluja. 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 Letí. Jsem blázen. Sparta! Kus. Zapomněl si Spartakus. A šíp, pojď. Čau seš. Tam seš.
Chceš tu Hour of Darkness, klidně ti ji dám navždy. A nebo Ale- počkej. Bacha, ale on to chce vzít ten Sveator. Utíkej! Já mu to čorknu. Čorknu! Jej. Jo, normální pigy. Kámo, tak pojď. Až zabijeme tohohle, tak ti to dám. Ale nezabij ho, já chci ho. Pad. Z něho spadlo diabrnko asi. Nebo to někomu Ukradl jsi to brnko? Jo, dračko. Aha, tak to se hodí jako zdarma jen tak z pigmena. 40 zlatých, 43 zlatých nugetek. Jo, dej mi to, když tak. Tak jo. Počkej, já to dám spíš tomu začátečníkovi, ale. Takže jenom koukneš na enchant, jo? Ale potom mi to dáš. To bych mu nedával. Proč? To si buď nech, nebo mi to dej. Jakože, ale to je slabší než ten moje hůlka. Já vím, ale tak mi to dej. To šikne. Pořád lepší než ten můj toxický meč. Ale já mu to chci dát. On je to začátečník přece. Krát to spíš zničí. A z koho ti to padlo? Z temného rytíře. Protože to je taky temná, tak to musí být z temného rytíře, ne? Že ty máš vlastně na té anknohulce větší pravděpodobnost, že ti padne nějaký ten. Dobrý item, no. Oh. Velmi dobrý item by měl padat vždycky. Vždycky by měl padat dobrý item. A to vážně, vždycky. 25% to vážně, že spadne dobrý item. Nebo já tak 50 nebo 45. Kámo, někdo tu hodil vzácnou věc na ty dank věci. Jo. Ten duševní pouzdro, nebo nevím, jestli to je na to. Jo, je. Duševní pouzdro? OK, tak to jo. Koš. A teďka tady žádnej nevidím, takže tak já jdu teďka do toho. Jestli jdu podívat do lesíka, jestli tady není trpaslík. No, trpaslík tu není, ale je tu možná čorka. Jedna malá čorka. Jo, čorku tam vidím. Tak jo, tak já si ji zkusím zabít. Z čorky by mělo být největší pravděpodobnost, že spadne ten, ne? Jaký jim armor? Nevím. Dračí myslím, ale z něho padá nejvíce. Nevím, ale... Au. Pozor, já ho musím zabít, protože já mám tu velkou pravděpodobnost. Jo, ale tak kdyby nešel po mně. Tak počkej, tak ho přiveď ke mně, abych do něj bouchl. Jo, už jde po mně. Kolik má HP? Nevím, Má nevidím, dost já asi. tady killem ty On má ještě hodně HPček, ale. Pozor, spadlo to z něho něco. A teďka je tady zabijíme. No, spadla věc na nic akorát. Spadlo 9 emeraldů z něj, je to něčemu? Jo. Ale to jmenuje se to ukradený blok, ale když to rozkraftíme, máme 9 emeraldů. Ukradený blok, na co je to? Je to k něčemu? Ne, ale je to vzácný, to padá z těch čorek. No. Já jsem to měl jednou 4krát a chtěl jsem to prodat. To prodávej. OK, já jsem z toho si chtěl udělat jako smaragdy, jako pro sebe, abych si udělal náhrdelníky a to ale nevadí. Že bych si prostě přejmenoval celý skin úplně a tak, ne? A najednou teďka jsem borec, co? Že? Rest má reska. Škoda, že ještě neumím stříhat videa. Hej, je tu temný rytíř. Tak jo, jestli z něho spadne hůlka, tak ji dám tomu. A tuhle dám tobě. Ok? Ok, ale můžeš mi jít pomoct? Jo, ty chceš pomoct, jako, když mám takovou hůlku? No, ale tak jako ty máš větší šanci, že ti to padne. Aha. Tak proto jenom furt potřebuješ, abych je zabíjel? Ne, ale toho temného rytíře je dobrý, když ho zabiješ. S dobrým kořistí. A du.
Tak jo, utočíme, kámo. Je rozebíjet skvělíky a kolo? Jo, já jdu zabíjet dále teda. Jo, jak jsou ty skeletoni chytrý, jak běží normálně pod tu houbu. Já taky trochu hitnu, au. Au. Ještě se trefí. Počkej. On se teleportoval, neboj. Ne, nezmizel. Dej pryč ty čestky nejdřív. Ty blaho, au, snaž se je dát pryč. Oni mi docela dobře berou. Jakože ty čestky jsou na mě nevýhoda, protože oni ubírají dost. Pro mě jakože. Hej, počkej. Hej, poběž sem ke mně, ti hodím strančku. Já ho zabijím. Tak ho střelky u mě, dělej. A tak počkej, stop. No. Ty jsi to hodil, co? No jo. Nevadí, aspoň budu více ubírat zatím. Vypadají ty lepky zatím, jak vidím. Dobré, se hodí, si můžu nasadit ve videu. Necho, počkej, já stůj, zombíku. Kam zmizel, zase zpátky, OK. Tak jo, pojď, ke mně pojď. Spadni, hulko. Spadla helma a name tag. Takže... Helma tmy a repair ticket 2. Hele, je k něčemu uhlí? Asi ne, co? No, ale hodí se. Moc ne, ale. Já jsem vyhodil skoro všechno až na jeden stack. No, takže jsme získali co? Za odměnu? Získali jsme... Helmu tmy, což se nechám, protože ta moje diová helma mi za chvíli dojde. A... repair ticket 1. Tak ten je na nic. No, ale můžeš se aspoň trochu opravit. Já si teďka dávám nové brnko zase. Ach jo. Proč myslíš, že já si to... Nasazuješ nové? Ne, proč myslíš, že já si nechávám ty věci u sebe, víš? Warp, jak se to jmenovalo. No, teďka už nemám zase HPček jako předtím, nevadí. Au. Jakože ty tmové brnění nedáváš moc těch věcí, no. Se mi zdá. Já jsem omlem vyhodil, někam se jmenovalo života, já už nevím kam. Jo, a to jsem asi chytnul já. Fakt? Hej, kde je tam ten týpek, já mu hodím, když tak ten kouzelnický plašť. Au, oni do mě forhází ty ten nejde. začátečník? No, jestli je já to. nevím, jestli to je vůbec. Už Aha, neodešel. Já se natěžím nějaký jídlo. Počkej, zeptej se, jestli tu někdo je začátečník. A on ti budou lhát, aby dostali jenom věci. Já tady vyhazuju i magické torčky, ale já nevím, na co jsou vůbec. Ta lička pročla za mnou. A ty jsi to ani nevěděl. Je. Hele, redstone z ní spadl, jupi. Počkej, kde jsou ty víčky, ale v Nether? Ne, oni běželi za mnou přes Nether. Aha. Tak jo, vypadá zase magická torčka. Kámo, fakt hustý, chytrá hlava. Name tag! A Piggy? Ne. Piggy Match mi nevypadl tentokrát. Look. Piggy Match, čupí, mám ho. Hovězí pomstu vyhodíme. Zlaté nugetky jsou mi na nic. Snílé maso je mi na nic. 58 šípů na nic. Tak jo, kam jdeme teďka? Podíváme se, ještě tam je ještě jeden, ten temný. Ale nevíme, jestli tam bude jako přímo. Ale když poprvé zaútočíš jenom do toho pigmena, tak on se taky rozmnoží, že? Jenom když poprvé zaútočíš, ale. Hned, prostě. Dostal jsem repair ticket. A nevím, jo, byl to jedničkovej. Hej, je tu tmy. Tak kdo? No, ty temnoty, ten zombík. Jo. Ten temný rytíř. Tak jo, Hej, dlouho proč natačíme. smrti, ten mám, ten proč smrti mám. Jo, ne? Jo, chci. Tak mu dej 50 000. Já nemám 50 000. Podám ti Excalibur za 6... Aha, jo, mám. Bacha, tam je za tebou.
Není. Je tu. Sparta, au. Sparta, au. Jo, on to nedá mi. On to nedá mi. Tu je nějaký lock? Ne. Tak koho myslel tím lock? Asi mě, hele. Ale kde jsi si na ten prut smrti jinak? Od kámoše. Více na nic? Někdo prodal Diamond Chestplate, já nevím, jaký to ještě je. Do marketu dal. Diamond Chestplate. Počkej. Jenom prut smrti je tu. Lokace a jdu do marketu, pojďme. Kde jsou ty lokace? Rychle, rychle. Ne, to je item. Já jdu rychle do trhu, on tam prodává ten prut vevnitř. Wow! A co má vůbec ten prut za enchanty? Docela dobrý. Ostrost 25, tak to je na nic. Ale tu toaletní papír za 1000. Tak ten je zdarma, skoro. Tak ten je skoro zdarma, hej. Kamo, oni tady dali skoro celý jen tak zdarma ten toaletní papír. Prut smrti tu dole. Ti idioti, co tady dávají ty dobré věci za úplně levnou cenu, hej. Krumpač temnoty, 10 000, tak to si naser. Zase! Za 500 tam dali dračí meč, hele. Ne, ten už jsem vzal. OK. Ale tady další. Kdyby tam dali anknou hůl, tak si ji hned koupím. Kamo. Vážně? Ty bys... Někdo mi dal zdarma custom sword, já nevím kdo. Custom? Ok, jak vypadá. Kamo, on je luxusní. On má nezničitelnost 20, skoro nikdy se nerozbije, kamo. Jenom mi jen tak poslal mailem. Ten vypadá hezky. Teďka ještě musíme zkusit, kolik ubírá. Damage. A kde je? Tady. Pozor. Tak to je na nic, on ubírá 3 životy. Ten meč? No. Ne, nějaký sword, jenom na zkoušku asi. Hej, ukáž. Počkej, já ho mám 2krát. No, aha, Ajka, nemám 2krát. Tady se nemusíš mi házet. A zase mi někdo něco zase mi někdo něco poslal. A tento musí být blázen. Zdarma mi něco poslal. Kdo? Nikdo, nevím kdo, mě to tam nepíše, kdo mi to poslal. Jde si do mailboxu dát zpátky nějaké věci? Asi ne, co? Tak ten custom sword, já jdu domů. Ty, někdo je blázen, někdo je blázen. A jestli mi ti hodím ten meč, slibuješ, že mi ho neukradneš? Neukradnu, ukáž. OK, tak pojď sem. Tady je ten custom sword, který ubírá jen 3 životy. A to divné. To je asi nějaký zkouškovej. Tak se ho klidně nech, ale počkej, tenhle si nenecháš. Tento si nenecháš. Tento, ještě ti ukážu. No, dej si to. Mě to ubíralo hodně méně. Jestli chceš, můžeš se ho nechat. Chceš? Tak klidně. Tak jo. A teďka dívej se, jenom se koukneš. Jenom se nakoukneš na ty jeho enchanty. Kolik jich tam má. OK, pojď. A ne, vážně mi to neukrať. Jenom to ne. Počkej, můžu zkusit damage? Počkej, tak mi ho dej. Počkej, já zkusím damage. Já už ho můžu zkusit. Dej. Kolik zubíráš? 23. Verš 23. Kolikátku máš level na meči prostě v tom zabíjení? 23 to neubíralo, ale. Tak skoro 24.
Jaký máš level v meči? Nevím. Sword 267. Někdo tady má tu hulku Darkness a mají úplně luxusní. A tak, pigmenoš. Já mám pocit, že se asi tam ten týpek naštval trochu. Jaký? Co? Že se naštval tam ten týpek, protože mu nikdo nic nedal. Jaký? Že to není vůbec tam ten Kubo. Kup? No. Z čeho mohl se naštvat? On tady prosil O co? o nějaký věci. Se naštval. Fakt? Mhm. Já jsem ani neviděl, že něco psal. Kolik by, jaké má enchanty? Jestli to má dobré enchanty, tak to beru. Pro tebe třeba. Jaký? Nějaká diová hůl, jestli ji teda nemáš. Máš diovou hůl? Diovou hůl? Ne. Počkej. Já se podívám do marketu teďka. Ne. Takže on říká, že už to je prej vevnitř. OK. A co to je za item jakoby? Jo, styk. Takže čarodějní a diová. No. Kam mám? Už letím. Nevím, jestli ti to mám dát, protože to je podobné jako ten... Počkej. Buď si utratím 50 000, abych ti koupil tu hůlku, nebo ti dám ten meč, který je silnější. Mm, 20 beru. Co? Nic? Já bych chtěl dal ten meč, který je silnější. Hej. Koupil jsem si tu hůl. Ne, nekoupil. Nekupuj si ji. Já ti můžu dát ten meč, on je silnější. Počkej, proč si to nemůžu koupit? To můžeš na to dvakrát kliknout. Je. Mám novou věc v e-mailu. Jo, děvahu. Někdo mi jen tak poslal jako 3 věci. No 2. A hele, mám dračí helmu, seba ani jsem to nevšim. Ne, tak a teďka jdu na Warblock 1. Jo, tak já mám taky novou zbraň. Já se jdu do Gresce vyhodit nějaký ty věci. Akor ty elíky, já jich mám 3. Nebudu zprostej. Když ji máš, tak se podívej, jaký mám, ona se jmenuje, máš češtinu, že? On si tady udělal ohnivé pole. OK, tak já čekám, až tady bude temný rytíř, který je nejsilnější boss asi na lokaci 1. Je asi nejvíc, proto jsem si ji koupil, když byla ve slevě. Excalibur 6. Nebo já už jdu teďka na Warblock 5, protože oni to tam jako neviděli moc, jak tam bojujeme. Takže, lidi, jsme v lokaci 5. Věříte, že dám tady někoho, jestli tady ve věži? Možná, že tam bude, možná ne. Dobře. Doba napětí. Není tam, protože už tady vidím, že tam není ohnek. OK. Zkusíme se podívat. Hele, tady někdo je, buglej. Já nechápu, proč ale jsou bugnuté vždycky ti bossové v tom, že? A se vemu náhradní bodky, tak. Jupi, hop. Já mám když tak celý set náhradní, tak to je dobrý. To je dobrý, že ta diová hůl třeba ta Ankno hůlka, tak se ti nezničí. Nikdy, že? Já mám třeba tu Hej, 25 rychlost a síla já útoku. mám třeba tu Anknou silnou jak prasa. No ale tu je taky tak stejně silný fakt, že jo? Ale jakože já tam mám ostrost 30, já mám 15 nebo 20. Ostrost 20, no. A to je jedno. Ale chápu, že já s ní hodně uteču, protože já tam mám mega speed. Oh. No tak ty máš jakoby utíkající věc a já mám takovou bojující věc. No. Jsme dobrá dvojka, ale.
Jo no, hej, tady jde po mně zombík, já ho zkusím. Po mě teďka, Na jednu a po mě ránu. teďka půjde divoký pes, až ho bouchnu. A já když jedno do někoho bouchnu, tak z něj vypadne rovnou 18 z toho. Takže tímhle dostávám 18 z jedné krávy. A M A G. Takové podobné, když ty skiny na Barbika, Oho, ta bere pomálu 100. Diovy kalhoty mi spadly. A je Už se někdo to na hodilo k tobě. 5? Co? Je někdo na 5? Jo, je já. Jinak jsem tu nikoho neviděl, jenom jednoho, který asi odešel. Hej ty jo, mě ze všeho to padne asi několik setkrát. To je dobrý. Hej, jednou ránou zombíka vypadne mi z toho nejméně, tak 40 toho masa. Já jdu na občany teďka. Jo, protože ty tam máš jakoby tu kořist tady. Myslím. Rabování je 20. To je ono. Že dostaneš více věcí z toho. Hej, proč se to jmenuje Diovo hůl, když tam mají napsáno Zeusovo hůl? Že jo, proč jaký? Je to Diova hůl. A proto jí držel v ruce ten. Tak to Zeus. ukradl Diovi. Di a Zeus, tak jako, To jsou jako oba dva kámoši, ale nevadí. že jo, to jako to si trochu tou blohy. Oba dva jsou bohové. No právě, akorát jeden je elektrik a druhý je Zeus, což je... Počkej, Die je kdo? Die je blesku. Bleskový. Ne. Bleskovej je Thor. Já vím, ale z těch, z bohů. Thor je taky bůh. To není bůh. No, Je to... Avengerovej, ale když se vemeš ty. Hele, víš, že Zeus je taťka všech bohů? A ten, kdo je syn od Zeuse, je bůh. Ale Zeus je ten vodní. Ne, Zeus je větrovej. No, ale větrový ale není. Je. Vodní je Poseidon. Poseidon, Hades, Die. Poseidon je vodní. No, Hades, podsvětí. a Die, to sám ani nevím. To bůh, no, To není bůh blesku. je. Není, já vím, že Thor je bůh blesku. To vím. Ježišmarja, ale není, on je ale z jiný planety, než on není normální bůh. Když to vezmeš třeba, viděl jsi film Percy Jackson? Jo? No tak tam máš Die a ten je v blesku. Víš, ty bereš zase toho moderního. A myslel tak konstě normální, ten Zeus, Hades. Ale víš, že Zeus je taťka od Thora? No deď. No. Hej, počkej, kolik mi spadne ze snípky? Ne, jaký? Mě spadla dýmka. Jsem se teďka všiml asi. Jak to vypadá? No, takový stromeček. Ne, joint. To je koš. No, ten flash je pryč a jointa si dáme. A já jsem dostal rybu. No, damage, ukáž se mi damage. Já mám zbraň, která ubírá 50 HP, hele. 50 HP to ubíráš moc, ne? Ty bláho. Já mám ryb. S tou Diovou hůlkou už se nebojím nic moc. Co? Ta Diová hůlka je asi OP hodně. Já si myslím, že je to tak na stejno, co jsem se koukal na ty statusy. Tak ty si, co jsi říkal, tak to taky bere jako těch 100 těch HP. Ale já mám rybu, která ubírá 50 HP. A jdeme jí sníst, ne? Domácí z akvaria. A joint. 10 kilo, 5000 korun. Prosím. 50 milionů, ne. Joint je ale takovej ten tabák do dýmky. Ne. Je?
Jo, vlastně oni To je dealerové tráva, která je ne, zabavena. dealerové vlastně říkají dotníku joint. Jsem si teďka vzpomněl. Že? Ne. Jo, oni říkají Jo, ale joint, jak se říká tomu. Když máš prostě trávu zabalenou jako cigaretu. To je joint. Víš? A my jsme se potom ve škole učili. Ticha buďte! Prej tvůj brácha, ticho buďte. Kejtoro. Kámoš bude závidět, jo, bohulku. Počkej, je tu, že by ho... On má nerušit. Hej, štěstí, že jsem se rychle otočil. Je zase temnej rytíř, ne? Já jsem teďka poprvé dostal jointa a tu rybu. Z občana dealerovského. Hej, já tím fakt beru 100, to je dobrý. Kámo, já nechápu, jak může někdo, víš co? Víš, co je popsané u té ryby? Ne. Domácí z akvária. Ne, to je můj. To Ko- jsem si nakousnul já. Koho zabijte? Toho tmíčka. Kdo to je tmíček? Strejda tmíček. Co? Strejda tmo. Strejda tmavej. Aha. Hej, tady má, on má anknovku. Jo. No, on má už jenom 400 HP, on si z něj veme ty věci. Ach jo, nic mi nepadlo. A jemu asi taky ne. Hej, oni si myslí, že jsou borci, když na mě zaútočí, když mám anknou hůlku, hej. Fakt gust. Kdo? No někdo si myslí, že mě zabije, když mám anknou hůlku, jenom normálním Excalibrem. Že Excalibur je slabější než ta hůlka jí. Ne? Si mi No. zdá. No a oni mě s ním chcou zabít. God tě chtěl zabít. A padly ti věci? Jaké věci? No, když si někoho teď zabil, prej. Jako nějakého hráče? No? Ne, nic mi nepadává. Nic nepadá. Že by dá. Jim ty věci zůstává. To byli normální hráči. Má sebou Excalibur diovou hůlku. Excalibur ten prodávám. Já se ho beru jako náhradu, víš, jak bude to. Ale to je jako výhoda. Ho koupit za 60 000. Ne? Že? A ty chceš právě těho za 60 000. Aha, čarodějnickou holku. Hej, čarodějnickou holku. Hej, ha, to máš fakt vtipné. Já se směju svojí větě. Ha, vtipné, já vím. Kámo, taky on. Jen také, ha, vtipné, já vím. Ale co kdybychom už se rozloučili? Asi jo. Zasmal jsem se tu jako idiot a já jsem u našeho baráku, takže jdu na spawn někde. Lokace? Já jsem na jedničce. OK, tak jestli tam bude temnej rytíř, tak ho zabijeme. Je tam temnej rytířek. Jestli to teda nikdo nekousnul teďka před chvilou. My jsme ho s jedním týpkem kousali. Není. Tam je jeden! Je. Jo, je. Temnej rytíř tady je. Je, tak sem dáme temníka. No, a už nemá 200 AP dole, ale. Už má 1500, hele. Jakože nic moc, ty. Ty jako nic moc This neubíš. is strange.
Tak jo, zabij ty skeletony a zabij temného rytíře, aby z něho spadlo něco dobrého. Já teď nemusím čekat na tebe už. Proč? Já Ale ty máš jenom o trošku menší šanci, že to padne lepší věc. O pětku tam máš menší. No to je jedno, to je pořád stejný. Ale jakože není. To jako dostávám více. Hej tak. Ale já chci peníze zase. Vem si ho, já mám málo ha. Tak jo, můžu? Tak jsi mi to slíbil, jo? Slibuješ, že ho můžu zabít? Jo, můžeš. Tak jo, Protože- tak jo, slibuješ. Já mám tady fakt málo všeho. Já taky mám málo všeho. A to jako, že drtím ho jak nic, prostě ještě brnkem. Já ještě to brnko ještě žije, hele. Nechápu, jak něco takového brnko může využít. Vyžít spíš. Uj, kam utíkám? Ale nic z něho nespadlo, hele. Au. Nic z něho nespadlo, škoda. Velká škoda docela. Není tady ještě nějaký boss? Někdo tam přišel s tou Howl of Darkness. Tak jo, já běžím, jestli tady není třeba trpaslík. Takže trpaslík není. Čorky nebudou, protože tady teďka někdo vyšel, nějaký v obřím dia. Chtěl jsi to ukončit? Jo, chtěl, ale já ještě se koukám po bossovech. Jo, ta hulka je lepší na to, na dobrý padání, hele. Hlavně. Ta moje, Anknou hulka. Ta je silná. Kolik ti přidává sílu útoku tím modrým nápisem? Jak jako? Když se na ní najdeš invu, tak tam máš 6 nebo prostě nějaký to zdraví. A kolik ti to přidává sílu útoku? Ta hulka? No? 20. Aha. O malinko je lepší. Jakože normálně to jako, víš, že on to ubírá teďka 20 bez těch enchantů a s těma enchantama už to ubírá více. Jakoby. Tak to znamená. Já Takže jsem pár XPček, já už budu mít 160 level. prošel jsem celou mapu a není tu žádný boss dobrý, takže já se s vámi loučím, doběhnu na houbu a tam se s váma rozloučí i jaj. Jak se tam teda doběhne. Jestli nevíte, jak dostanu se na houbu, tak to takhle. Dá se tam vyparkurovat. Ale chce docela. No, jako pro koho? Jak třeba pro mě. Jo, jako když si poprvé spadnu. Já jsem teďka spadl úplně na konci. Jakože já jsem se snažil doskákat ještě dále, ale to se mi nepovedlo. Jo, nemusel bych u toho počítače ležet, tak bych si mohl taky dodělat hunger. Já jsem spadl. Tomáš, jaký má enchant? Jakou? Drevorubeckou? No? Je dobrá, nevíš? Jo, docela jo. Za 50 000? Tak jako ber jo. A je dobrá velmi? No jako brutální rychlost jistí se s ní. Aj sakra, těží se s ní věci. Jako vážně? No. Unbreaking 10, ostrost 10, účinnost 20. 30 ne. Účinnost. No ale on to opravil. Hej sakra, já se rozloučím na tu tý houbě a už na to večer, já tam nechci skákat. No já se rozloučím vedle mrtvoly. This is Sparta. This is Spartacus. Tak jo, teďka on by měl být daleko od svého domova, ale asi. Jo. Tady se všichni jenom prostě vyhytujeme. Hej, také čorky, ty jsi to ukradl. Co z něj padlo? Nějaké kalhoty, myslím. Jo, au. To je možná máš asi. Mám, no. Tak jo, jaké jsou? Čekej. Jsou to kalhoty tmy. Super. Už se asi rozloučíme, protože mě už to tady fakt neba. Tak jo. Takže zabiju tohohle blbečka. No tak jo. Já se s vámi loučím. Jakým? A uvidíme se možná u dalšího dílu. Jo. A ahojda!